Nezáleží na tom, jak technicky brilantní jste ve svém oboru. Pokud nerozumíte lidem, zničíte tak všechny své schopnosti. Robert Greene. Dnes shrnu další knihu od Roberta Greena s názvem The Laws of Human Nature, aneb Zákony lidské přirozenosti. Někteří lidé tohoto autora nemají rádi a myslí si, že jeho knihy jsou zlé nebo urážlivé. Myslím si, že je to proto, že Robert obvykle mluví o temných stránkách lidské povahy, o kterých se mnozí z nás neodvažují mluvit nebo si přiznat, že mají temné stránky. Porozumění sobě samému a lidem kolem nás je jednou z nejdůležitějších dovedností, které můžeme v životě získat. Vždyť jsme obklopeni lidmi a jednáme s nimi každý den. Avšak mnozí z nás jsou v této dovednosti opravdu špatní. Osobně jsem viděla, jak velmi talentovaní lidé přicházejí o práci nebo se potýkají s problémy kvůli špatným schopnostem jednat s lidmi. Toto video se skládá z 18 zákonů a věřím, že vám pomůže posunout vaše dovednosti v oblasti práce s lidmi na vyšší úroveň. Mimochodem je to jedno z nejdelších videí, které jsem kdy natočila, takže si ho určitě uložte a podívejte se na něj později znovu. Zákon číslo 1. Zákon závisti. V mé první práci jsem byla prodavačka v malém obchodě s obuví. Moje vedoucí byla závistivá žena, která každého za zády kritizovala. Také mi lichotila takovým způsobem, že jsem se cítila zesměšňována a její vtipy všechny uváděly do rozpaků, jako by se nám tajně smála. Ulevilo se mi, když jsem si po několika měsících našla lepší práci a odešla. Tentýž týden jsem náhodou potkala svého kolegu a on se mě zeptal, jestli je pravda, že mě vyhodili kvůli krádeži peněz z pokladny. Byla jsem v šoku, protože jsem zjistila, že vedoucí o mě šířila nepravdivé pomluvy. Možná si to nechcete přiznat, ale srovnáváte se s ostatními. Někteří toto srovnávání využívají jako motivační faktor, jiní však tuto energii přesměrují do pocitů závisti a žárlivosti. Většina lidí svou závist neprojeví, ale pokud vás někdo sabotuje nebo o vás šíří pomluvy, pak máte co dočinění s nebezpečným závistivcem. Známky závisti jsou zřejmé. Pokud chcete někoho otestovat, řekněte mu o sobě dobrou zprávu a pozorujte jeho reakce, zejména jeho oči. V očích lidí se objeví nepřátelství, i když říkají úžasné věci. Můžete to udělat i naopak. Řekněte jim o sobě špatné zprávy a sledujte, zda se u nich projeví mikrovýrazy štěstí. Stejně jako moje manažerka, i závistiví lidé ve vás mohou vyvolat nepříjemný pocit a posměch, i když vás chválí. Známkou závisti jsou také pomluvy. Držte se co nejdále od závistivých lidí. Nic dobrého z nich nevzejde. Pokud však nemáte na výběr, snažte se závis odvrátit. Za tím účelem se nikdy nepředvádějte, co nejméně se otevírejte o svém životě a vždy se snažte od sebe odvést pozornost. Obklopte se lidmi, kteří mají radost z vašich úspěchů a kteří do vašeho života vnášejí pozitivitu. Až budete někomu závidět, připomeňte si, že to, co vidíte, je jen část reality a že životy ostatních lidí jsou stejně složité, jako je ten váš, také se všemi vzestupy a pády. Také se cvičte v tom, jak se radovat z druhých, abyste závist mohli proměnit ve zdroj inspirace a obdivu. Zákon číslo 2. Zákon hraní rolí. Před několika měsíci mě jeden můj přítel požádal o pomoc. Byl v dlouhodobém vztahu s francouzskou dívkou a chtěl ji požádat o ruku, ale přiznal se ke své největší obavě. Budu muset jet do Paříže a setkat se s jejími rodiči. Její otec je velmi složitý člověk a myslím si, že mě nenávidí. Můj přítel měl v plánu shromáždit nějaké informace o svém budoucím tchánovi a chtěl, abych mu pomohla nacvičit případné obtížné rozhovory, aby toto setkání proběhlo co nejplynuleji. Určitě se dokážete ztotožnit s tím, že chcete ukázat tu lepší verzi sami sebe. Možná šlo o obchodní schůzku, pracovní pohovor nebo třeba rodinnou oslavu. Jen zřídka, kdy ukazujeme světu, jací jsme uvnitř. Jako bychom nosili divadelní masku a pro každou životní situaci měli jinou. V práci jsme jiní než v rodině nebo s přáteli. Důvodem, proč to děláme, je, že potřebujeme s lidmi vycházet a mnohé naše skutečné pocity a vlastnosti by nám to stížily nebo dokonce znemožnily. Člověk, který se neumí skrývat a který neustále říká přesně to, co si myslí, bude nepříjemný a nechtěný, ne-li nenáviděný. Pokud máte štěstí, můžete být v blízkých vztazích autentičtější, ale to neplatí pro většinu sociálních situací, zejména v práci. Pokud tento zákon ignorujete, promarníte obrovskou příležitost k rozvoji svých sociálních dovedností. Zde jsou dva typy, jak tento poznatek využít ve svůj prospěch. Typ číslo 1. Smiřte se s tím, že tyto masky jsou nezbytné, abyste mohli společensky fungovat a hrdě nosit tu svou. Nejednáte neeticky, děláte přesně to, co se od vás očekává. Typ číslo 2. V našich maskách jsou velmi malé trhliny a naše skutečná osobnost někdy uniká. Můžete lidi pozorovat a dozvědět se o nich více. Děti jsou úžasní pozorovatelé, proto je lháři tak nenávidí. Stačí, když si tuto schopnost obnovíte.
Zaměřte se na jejich tváře, mikrovýrazy, známky napětí, nucené úsměvy. Zaměřte se na to, jak skloňují hlas a jak rychle či pomalu mluví. Hlavně nebuďte příliš nápadní, jinak by se lidé mohli začít bránit. Zákon číslo 3. Zákon nutkavého chování. Máte přítele, který se vždy zamiluje do nesprávné osoby? Slibují si, že příště to bude jiné, ale za pár měsíců mají zase zlomené srdce. Mívala jsem kamaráda, který vždycky někoho nechtěně urazil. Litoval toho a omlouval se, jen aby se později přistihl, že to dělá znovu. Naše vzorce chování jsou ovlivněny hlubokou součástí naší osobnosti, která se nazývá charakter. Charakter s námi zůstává po celý život a proto je snazší jej pozorovat, když analyzujete jednání lidí v průběhu času. Pamatujte, že lidé nikdy neudělají něco jen jednou. Své dobré i špatné chování budou opakovat a někdy ani nevědí, že něco dělají, dokud není pozdě. Zde je tedy návod, jak využít své znalosti o charakteru ke zlepšení svých vztahů. Tip číslo 1. Všímejte si vzorců chování lidí. Jak se rozhodují a řeší problémy? A co je nejdůležitější? Jak se vyrovnávají s mocí, odpovědností a tlakem? Lidé jsou ve stresu zranitelnější a méně flexibilní. Tehdy se ukáže, jací skutečně jsou. Tip číslo 2. Při výběru lidí, se kterými chcete navázat vztah, oceňujte především jejich charakter. Například při výběru partnera by měl být charakter důležitější než šarm a přitažlivost. Tak se vyhnete promarnění let života s nekompatibilní osobou a toxickému vztahu. Vybírejte si vztahy k lidem, kteří jsou silní, flexibilní, empatičtí a vytrvalí. Tip číslo 3. Vyhněte se toxickým typům lidí. Zde je několik typů, na které byste si měli dát obzvlášť pozor. Přehnaný puntičkář. Působí oddaně, ale více než na dobrých výsledcích mu záleží na tom, aby měl vše pod kontrolou. Neústupný rebel. Nesnáší autority, pravidla a nedokáže přijmout kritiku. Jejich rebelský instinkt se dříve či později obrátí proti nim. Personalizátor. Jsou citliví a berou si vše osobně. Chodíte po špičkách, abyste jim neublížili a cítíte se provinile, že jste je urazili, i když jste to vůbec neudělali. Velký mluvčí. Působí impozantně, ale jakmile ho lépe poznáte, zjistíte, že se ve skutečnosti chlubí věcmi, které nikdy neudělal nebo neudělá. Rozmazlený princ nebo princezna. Tito lidé se chovají dětinsky a vyčítají vám, že jim nedáte všechno, co chtějí. Zachránce. Vždycky tu pro vás budou, dají vám všechno, co potřebujete a vyřeší každý váš problém. Dokud se nepokusíte být nezávislí a nezjistíte, že se vás jen snažili koupit a ovládat. Zákon číslo 4. Zákon žádostivosti. Pokud jste někdy pozorovali malé děti, jak si spolu hrají, všimli jste si zajímavého chování. Když jedno z nich chytí hračku, se kterou si chce hrát, ostatní děti ji najednou chtějí také. A když jim řeknete, že si mohou vzít jakoukoliv jinou hračku kromě té jedné, hádejte, kterou hračku budou chtít získat a dostanou u toho záchvat vzteku. Lidé od útlého věku touží mít to, co nemají nebo nemohou mít. Chování se opakuje. Dostaneme, co chceme a okamžitě o to ztratíme zájem a najdeme si nový předmět, po kterém toužíme. Nic nezabíjí naše představivost rychleji než známost a předvídatelnost. Někdy prostě přecházíme od jednoho předmětu k druhému a snadno se nudíme u všeho, co už máme, včetně našich vztahů. Lidé nemohou přestat toužit, ale můžeme se naučit, jak touhu využít ve svůj prospěch. Zde jsou tři způsoby, jak to udělat. Tip číslo 1. Zjistěte, co chcete. Zjistěte, co je na vašich sklonech k touze pozitivní a co kontraproduktivní. Nedovolte, abyste se nechali snadno oklamat a toužili po něčem jen proto, že to chtějí všichni ostatní. Zamyslete se také nad všemi negativními stránkami. Mnoho lidí například touží po slávě, ale jsou opravdu připraveni vyrovnat se s nedostatkem soukromí a svobody, které sláva přináší? Tip číslo 2. Najděte si potěšení ve své realitě. Zaměřte se na pozitivní stránky a buďte vděční za to, co dnes máte. Hlubší vztah ke své realitě vám umožní soustředit se a získat sílu měnit jen to, co je skutečně třeba změnit. Tip 3. Staňte se nepolapitelným objektem touhy. Upřímnost a autenticita jsou pozitivní vlastnosti, ale pokud je přeháníte, můžete se stát nudnými a předvídatelnými a pozornost ostatních lidí se brzy přesune k někomu jinému. Místo toho, abyste se soustředili na věci, po kterých toužíte, zaměřte se na fantazie a nenaplněná přání ostatních lidí a staňte se tím, po čem lidé touží a zbytek přijde sám. Podívejte se na sebe zvenčí. Jak vás a vaši práci vidí lidé? Jakmile to zjistíte, formujte jejich vnímání a zprostředkujte jim přesně takový obraz, jaký chcete. Možná budete chtít spojit svou image nebo image své práce s něčím zakázaným nebo tajným, protože to podnítí jejich zvědavost a učiní vás přitažlivějším.
Nebuďte stále k dispozici a vytvářejte dojem, že každý chce mít vaši práci. Stejně jako se děti perou o hračku, budou je i dospělí lidé chtít, pokud uvěří, že je chtějí i ostatní. Zákon číslo 5. Zákon represe. Měli jste někdy chuť udělat něco tak strašného, že vás to šokovalo, že vás to vůbec napadlo? Pokud mi řeknete, že vás špatné činy nikdy nenapadly, pak vám řeknu, že je to proto, že jste potlačili svůj stín. Stín je naše stránka, kterou skrýváme i sami před sebou, protože si nechceme přiznat, že ji máme. Váš stín obsahuje vaše nejhorší nejistoty, nejstrašnější tajemství a touhy, agresivní a sobecké sklony. Někdy, když se cítíte příliš vystresovaní, zranitelní nebo úzkostní, malé části této naší stránky uniknou ven. Tehdy se například projevuje naše rozporuplné nebo náhodné chování a emocionální výbuchy. Většina z nás se snaží skrývat své stíny, ale to není správné. Čím více svůj stín popíráme, tím je silnější. To se děje i kulturně. Čím více je kultura zakazující, tím více se lidé cítí být přitahováni stínovými aspekty. To je důvod, proč jsou příběhy o sériových vrazích, krutých padouších a extrémním násilí tak populární. Lidé, kteří se snaží být pouze dokonalí, jsou také vnímáni jako falešní a neautentičtí. Je to proto, že potlačují část toho, kým jsou. Více nás přitahují lidé, kteří přijímají svůj stín, protože každý z nás se může ztotožnit s nedokonalostí. Zde je návod, jak to udělat. Podívejte se na svůj stín. Věnujte pozornost té části svého já, kterou ukazujete světu. Jste vždy veselí a nadšení? Vždy trpěliví a klidní? Možná skrýváte pravý opak. Také pokud jste byli přecitlivělí nebo přehnaně agresivní, prozkoumejte, co tyto reakce vyvolalo, abyste se hlouběji poznali. Přijměte stín. Jakmile zjistíte, které části vašeho já jsou skryté, neignorujte je. Přiznáním svých nedostatků se stanete mnohem sympatičtější. Prozkoumejte svůj stín. Hrajte si se svými dosud skrytými myšlenkami a pocity a směrujte tuto energii do své práce nebo koníčků, zejména těch tvůrčích. Ukažte stín. Dovolte se být asertivnější, lhostejnější, podivínčtí nebo dokonce sobečtí. Všimněte si, že mnoho úspěšných lidí je výstředních nebo nekonvenčních. Je to proto, že lidé mají větší šanci stát se úspěšnými, když přijmou svůj stín. Zákon číslo 6. Zákon narcismu. Karel považoval Marii za svou nejlepší přítelkyni. Byli stále spolu a dělali všechny zajímavé věci, které Marie ráda dělala. Jednoho dne se však Karel bál, že Marie ztratí. Dostal špatnou zprávu o úmrtí člena rodiny. Aby ho Marie rozveselila, koupila jim lístky do kina. Karel byl ale velmi smutný a řekl jí, že by raději zůstal doma. Marie mu pak týden neodpovídala na SMSky. Karel byl velmi znepokojený, když mu Marie odpověděla, že nemá peníze na zaplacení účtu za elektřinu, protože za ty lístky do kina hodně utratila a on s ní přesto odmítl jít. Karel se cítil hrozně, omluvil se a nabídl se, že za ní účet za elektřinu zaplatí. Marie je vyjádřením toho, čemu říkáme hluboký narcis. Byla zvyklá mít nad Karlem moc a získávat od něj pozornost. Když udělal samostatný krok místo toho, aby dělal, co chtěla ona, tak si Marie našla způsob, jak ho za to potrestat. Mlčením. Ignorovala jeho pocity a jeho odmítnutí jít do kina brala jako osobní útok. Byla tak zraněná, že se postarala o to, aby se kvůli tomu cítil provinile a vynahradil si to. Lidé jako Marie mají pocit, že jsou ve velkém nebezpečí, pokud se jim neustále nedostává lásky a pozornosti zvenčí. A nemají žádné zábrany, kam až jsou schopni zajít, aby se jim takové pozornosti dostalo. Jsou tak manipulativní, že je pro ně těžké si uvědomit, co dělají, stejně jako si to neuvědomoval Karel. No, ani vy a ani já se od Marie tolik nelišíme. Všichni jsme na určité úrovni narcisté. Většinu času se soustředíme na své cíle a pocity a chceme být oceňováni. Rozdíl je v tom, že většina z nás umí něco, co Marie neumí. Umíme si dát lásku a pozornost a proto nepotřebujeme neustále vnější potvrzení jako ona. Opakem narcismu je empatie. To, když zapomeneme na sebe a zaměříme svou pozornost na druhé. Čím více jsme empatičtí, tím jsme zdravější a šťastnější. Empatičtí lidé se rychle vzpamatují, když jsou zraněni. Neberou si věci osobně a dokážou se sami sobě zasmát. Také lépe rozumí lidem a budují zdravější vztahy. Zákon číslo 7. Zákon iracionality. Kačka a Jana pracují společně. Nejsou nejlepší kamarádky, ale vycházejí spolu dobře. Tedy vycházeli. Dokud minulý týden Jana neokřikla Kačku, že udělala chybu v hlášení. Vždycky ti musím opravovat všechny zprávy. Nemůžeš to aspoň jednou udělat správně? Kačka se teď cítí dotčená a myslí si, že Jana reagovala přehnaně, protože její chyba byla velmi malá.
Na druhou stranu, Jana ví, že byla na Kačku přísná, ale byla tak otrávená. Také si nechce připustit, že hněv, který cítila, souvisí spíš s tím, že je kvůli rozvodu přecitlivělá, než tolik s chybnými zprávami Kačky. Určitě jste už někdy zažili podobnou situaci. Někdo to přehnal a vy jste nesli následky, nebo jste to možná přehnali vy. Stává se to proto, že nedokážete neustále myslet racionálně. Někdy vás ovládnou emoce a nakonec uděláte špatné rozhodnutí. Emoce nejsou špatné, jsou nezbytné. Problém je v tom, že naše emoce se řídí velmi jednoduchým principem. Vždy se snažíme vyhnout bolesti a najít potěšení. To znamená, že i když víme, co je správné udělat, není snadné to udělat, pokud je to bolestivé. Vymýšlíme si výmluvy a proto většina lidí nikdy nepřizná, že se mýlí nebo nezmění názor, protože mýlit se a měnit se jsou bolestivé věci. Důsledky iracionálního jednání mohou být hrozivé. Zde jsou 4 typy, jak se stát racionálnějšími. Za prvé, přijměte, že jste iracionální. Člověk, který si myslí, že je vždy racionální, věří, že má vždy pravdu. Bude jednoduše reagovat a nakonec se nechá vést vlastní neúspěšnou interpretací svých emocí, událostí a ostatních lidí. Za druhé, zkoumejte reakce. Analýzou svého chování pomalu získáváte znalosti o sobě samém. Tyto znalosti pomohou vaší racionální stránce převzít kontrolu, až budete znovu čelit podobným situacím. Za třetí, zvyšte reakční dobu. Vymysleli jste někdy perfektní odpověď, jakmile jste se po hádce s někým uklidnili? Odstranění se ze situace a poskytnutí si času na uklidnění vám může pomoci vrátit se zpět k vašemu racionálnímu já. Pamatujte, naše pravá tvář se ukáže, když jsme pod tlakem. To je nejlepší příležitost pozorovat, jací druzí lidé skutečně jsou. Za čtvrté, přijměte bolest. Měli bychom zvýšit svou toleranci k bolesti. Je v pořádku se mýlit, cítit se zraněný, cítit se provinile. Přijměte své pocity, jak ty příjemné, tak i ty nepříjemné, a budou nad vámi mít menší moc. Zákon číslo 8. Zákon krátkozrakosti. Právě tento zákon vám brání v tom, abyste byli úspěšní ve svých dietách, abyste si vytvořili dlouhodobé dobré návyky a odstranili zlozvyky. Kdybychom se vždy dokázali soustředit na dlouhodobé návyky, bylo by pro nás snadné nikdy nejíst například cukr, protože bychom si vždy pamatovali, že škodí našemu zdraví. Ale není jednoduché na to myslet, když máte před sebou obrovský kus čokoládového dortu, že? Lidé obvykle reagují na aktuální okolnosti a zapomínají, že většina věcí je dočasná a má své důsledky. Je to stejné, jako byste byli blízko úpatí hory a moc toho neviděli, protože vás obklopuje hustý les. Když však vstoupáte z hůru, váš rozhled se rozšiřuje. Až budete na vrcholu, uvidíte lépe než kdokoliv jiný. Jak tedy můžete vylézt nahoru a vidět celý obrázek? Zde jsou 4 typy. Tip číslo 1. V 19. století se úřady rozhodly, že v Dillí je příliš mnoho jedovatých hadů a nabídli odměnu každému, kdo jim přinese mrtvého hada. Někteří lidé začali hady chovat, aby je mohli zabíjet a dostávat odměny. Úřady si uvědomili svou chybu a odměnu zrušili, ale lidé nyní nevěděli, co si z hady počít. Pustili je a v důsledku toho bylo v Dillí ještě více hadů než předtím. Někdy naše činy přinášejí nežádoucí důsledky. Chcete-li tomuto problému předejít, snažte se předvídat všechny možné důsledky určitého jednání, i když se zdají být zřejmé, a ptejte se sami sebe, jak se s každým z nich můžete vypořádat. Tip číslo 2. Někdy do konfliktu investujete tolik energie, že ho odmítáte opustit, i když víte, že byste měli. Udělejte krok zpět a zeptejte se sami sebe. Jaké jsou mé skutečné priority? Pokud tento boj vyhraji, pomůže mi to dosáhnout mých cílů? Některé bitvy za to nestojí. Tip číslo 3. Když nakupujete online, určitě chcete, abyste zboží obdrželi co nejrychleji, že? S postupem času jsme stále netrpělivější. Pokud chceme uspět, musíme na své trpělivosti pracovat a stanovit si dlouhodobé cíle. Tip číslo 4. V dnešní době je informací všude plno a při tolika dostupných detailech o všem možném je těžké vidět celkový obrázek. Musíte svou mysl naučit filtrovat podstatné věci na základě svých priorit a cílů. Zákon číslo 9. Zákon obrany. Pro ilustraci tohoto zákona autor vypráví příběh vzpurného teenagera, který byl přistižen při prodeji drog ve škole. Byl okamžitě vyloučen, ale přesto musel dělat domácí úkoly. Učit se mu samozřejmě nechtělo, a tak jeho matka dostala nápad. Řekla mu: ředitel ti nedovolí chodit do třídy, protože chce, abys propadl. Myslí si, že se studenti nemohou učit z domova. Cítil by se strašně, kdybys mu dokázal, že se mýlí. To je pravda. To mělo samozřejmě přesně ten účinek, který matka chtěla.
aby se chlapec řediteli pomstil, měl více energie na učení než kdykoliv předtím. Všichni rádi věříme, že máme tři vlastnosti. Nezávislost. Vždycky budeme popírat, že nás ostatní ovlivňují a budeme se bouřit, pokud budeme mít pocit, že se nás někdo snaží změnit nebo přesvědčit. Inteligence. Většina z nás uznává, že nejsme moderní verzí Einsteina, ale stále věříme, že máme svůj vlastní druh inteligence. Dobráctví. Věříme, že jsme dobří lidé a podporujeme správné věci. První strategií, jak se stát mistrem přesvědčování, je nikdy nikoho nepostavit do situace, která by ohrožovala jedno z těchto tří přesvědčení. Pracujte uvnitř jejich sebepojetí, i když není pozitivní nebo realistické. Buďte empatičtí a ověřte si přesvědčení lidí dříve, než se je pokusíte přesvědčit. Dejte jim pocit, že oni přesvědčují vás. Budou se cítit nadřazeně, což je přesně to, co chcete, protože pak budou otevřenější vašim myšlenkám. Strategie číslo 2. Buďte pozorným posluchačem. Více naslouchejte, než mluvte. Odpovězte jim na jejich slova něčím, co jim dá pocit, že je potvrzuje a povzbudí je, aby o svých zájmech mluvili dál. Nebuďte však příliš nápadní, protože se budou bránit, pokud to bude znít spíše jako interview namísto konverzace. Strategie číslo 3. Inspirujte k bezpečnosti. Když věříme, že nás lidé přijímají a mají rádi takové, jací jsme, cítíme se méně defenzivní. Například, když jsme s přáteli. Vaším cílem je naučit se vzbuzovat stejný pocit bezpečí i u ostatních lidí. Strategie číslo 4. Zmírněte jejich nejistotu. Máme tendenci mít rádi lidi, kteří nás dokáží ocenit, takže identifikujte jejich nejistoty a nikdy žádnou z nich nevyvolávejte. Když se vás někdo ptá na váš názor, nechce znát pravdu. Nechtějí ani lež. To, co chtějí, je být potvrzeni a mít potvrzený svůj názor, ale co nejrealističtějším a nejlaskavějším způsobem. Strategie číslo 5. Využijte odporu a tvrdohlavosti lidí. Někteří lidé jsou obzvláště odolní. Mají pocit, že svět je proti nim a proto se mu musí bránit. Vaším úkolem je použít jejich odpor a tvrdohlavost zpět proti nim, jako to udělala matka se svým spůrným synem. Zákon číslo 10. Zákon vlastní sabotáže. Předpokládejme, že do Paříže cestují dva lidé, Marek a Lucka. Marek si myslí, že Paříž nevypadá tak přitažlivě. Jazyk je těžký a tak se s mnoha lidmi nebaví, protože se nerad ztrapňuje. Krásné obrázky, které viděl, neodpovídají skutečnosti, protože památky jsou vždycky přeplněné turisty. Cítí se osamělé a nepříjemně. Když se vrací domů, říká lidem, že Paříž za to nestojí. Lucka je naopak nadšená. I když její francouzština není zrovna nejlepší, chce se seznámit s novými lidmi. Někdy si z ní dělají legraci, ale ona se směje sama sobě a zkouší to dál. Nakonec si najde přátele, kteří jí poradí, kdy je nejlepší navštívit památky, aby si mohla udělat ty nejlepší fotky. Má v plánu se sem brzy zase podívat. Jak vidíte, i když dva lidé mohou mít stejnou zkušenost, rozdíl v přístupu a perspektivě může změnit to, jak na oba zážitek působí. Někteří lidé mají negativní a úzký postoj. Jsou příliš opatrní, bojí se ztráty kontroly a vždy očekávají, že se stane to nejhorší, stejně jako Marek. Jiní lidé, jako Lucka, jsou vždy otevření novým nápadům a obvykle mají pozitivnější zkušenosti. Zde je několik otevřených postojů, které vám mohou pomoci. Postoj číslo 1. Nahraďte přesvědčení zvědavostí a vnímejte se jako nebojácný a otevřený průzkumník. Postoj číslo 2. Nesnažte se za každou cenu vyhnout frustraci a překážkám. Nepříznivým situacím se nevyhnete, ale můžete ovládat své reakce na ně. Negativní události vnímejte jako příležitost učit se a stát se silnějším. Postoj číslo 3. Nepřijímejte lhostejný a skeptický postoj, který je teď tak moc v módě. Tito lidé považují pozitivní lidi za naivní, ale jejich negativita je ve skutečnosti maskou, která má zakrýt jejich obavy. Postoj číslo 4. Neberte si věci osobně. Reakce lidí na vás většinou nevypovídají nic o vás, ale o nich samotných. Postoj číslo 5. Neomezujte se. Vaše tělo a mysl dokáží mnohem víc, než si myslíte. Když jsem ještě studovala na vysoké škole, často se mi před těžkou zkouškou nebo důležitou prezentací udělalo špatně. Stává se to proto, že negativní pocity, jako je vyčerpání nebo úzkost, nás oslabují. Naše zdraví se zlepšuje, když jsme pozitivnější. Zákon číslo 11. Zákon velkoleposti. Všichni jsme někdy snili o něčem velkolepém, zejména když jsme byli děti. Sníme o tom, že budeme nejpopulárnější rockovou hvězdou, napíšeme další bestseller, zachráníme všechna zvířata před vyhnutím,
nebo povedeme nejúspěšnější firmu na světě. Chceme se považovat za důležité a mít o sobě pozitivní mínění. To není nic špatného. Velkolepé sny nás posouvají a dodávají nám sílu, vůle a motivaci. Problém je, když se nám naše pocity velkoleposti vymknou z rukou a vedou nás ke zkreslené verzi reality. Začneme věřit, že jsme mnohem větší než jsme, nebo než si myslí ostatní, a ztratíme kontakt s realitou. Abychom se tomu vyhnuli, musíme tuto velkolepou energii nasměrovat do své práce, cílů a rozhodnutí, nikoli do svého ega. Tohle je způsob, jak to můžete udělat a cítit se naplněni. Tip číslo 1. Buďte k sobě upřímní. Všichni máme ambice a chceme se cítit důležití. Co chcete? A je to vůbec splnitelné? Tip číslo 2. Místo toho, abyste skákali od jednoho projektu k druhému a nemohli se rozhodnout, který fantastický nápad je ten nejlepší, zaměřte se pouze na jeden rozumný cíl a dělejte postupně jeden krok za druhým. Tip číslo 3. Vaše nápady nebudou dokonalé. Vyhledejte si k nim zpětnou vazbu od jiných lidí a zvažte jejich názory. Tip číslo 4. Pustíte se do projektů, které jsou o něco složitější, než je vaše současná úroveň dovedností. Ne méně složité, protože by byly příliš snadné, ne na stejné úrovni, protože by vás to nepřimělo k růstu, ne příliš nad, protože by to byla fantazie a vy byste to vzdali, jakmile byste si to uvědomili. Tip číslo 5. Jakmile tuto energii skrotíte, můžete jí čas od času dát volný průchod tím, že si stanovíte vyšší cíl. Zákon číslo 12. Zákon genderové rigidity. V mnoha starověkých kulturách, například u Peršanů a Egypťanů, se věřilo, že lidé jsou obojí, muži i ženy. Podle mýtů byli díky tomu tak mocní, že se bohové cítili nejistí a rozdělili lidi na dvě poloviny. A tak jsme se stali buď mužskými, nebo ženskými bohy. Green říká, že každý z nás má mužské a ženské vlastnosti, ale v dospívání se na základě genetiky a vlivu rodičů přehnaně stotožňujeme s jednou nebo s druhou. Potlačujeme tak své ostatní vlastnosti a tím ztrácíme důležité rozměry svého charakteru a osobnosti. Příkladem může být člověk, který se domnívá, že racionalita je výlučně mužskou vlastností. Budou znevažovat muže, kteří jsou více emocionální, a říkat věci jako kluci nepláčou. Přestože je prokázáno, že muži mohou být stejně nebo dokonce více emocionální než dívky. Musíme se vyrovnat se svými mužskými i ženskými vlastnostmi a pěstovat rovnováhu. Když tuto vzdálenost vnitřně překonáme, naše vnější vztahy se zlepší, protože se budeme cítit více propojeni se všemi lidskými bytostmi bez ohledu na pohlavní identifikaci. Abychom dosáhli pokroku jako jednotlivci i jako společnost, měli bychom se přestat snažit zapadnout. Nepodřizujte se genderové roli, která se od vás očekává. Ani to nevyžadujte od ostatních, zejména od dětí. Místo toho si vytvořte roli, která odpovídá vám a tomu, kým jste, bez ohledu na pohlavní znaky. Podívejte se do svého nitra, uvědomte si mužské nebo ženské rysy, které jste cestou ztratili, a postupně se k ním znovu připojte. Stanete se kreativnějšími, autentičtějšími a nezávislejšími. Zákon číslo 13. Zákon bezcílnosti. Už jsem slyšela o mnoha lidech, kteří dosáhli svého cíle být bohatí, ale najednou se cítili ztraceni. Zdálo se, že peníze, na kterých tak tvrdě pracovali, nějak nezaplňují mezeru tak, jak očekávali. Slyšíme nespočet příběhů, některé z nich jsou velmi tragické, o lidech, kteří jsou bohatí, slavní a úspěšní, ale nejsou šťastní. Děje se to proto, že věci jako peníze a sláva nemají žádný význam, pokud nejsou spojeny s vyšším cílem. Jsou to jen věci, kterých budete chtít vždycky víc. Bez účelu vám vaše cíle nepřinesou naplnění. Místo toho je snadno nahradíte novými nesmyslnými cíly, jakmile jich dosáhnete. Budete se cítit ztraceni a říkat si: mám, co jsem chtěla, proč nejsem šťastná? Co jsem dělala se svým životem, v této práci, v tomto městě? Zde je několik strategií, které vám pomohou najít váš vyšší smysl pro cíl. Objevte své životní poslání. Hledejte své sklony, které jste měli od dětství, činnosti, které vám připadaly příjemné, přirozené a snadné. Existuje něco, co děláte tak rádi, že byste to dělali i zadarmo? Vaše povolání může souviset s prolínáním několika oborů, jako je například technika a design, nebo literatura a filozofie. Přijměte negativní názory lidí. Většina lidí se vyhýbá situacím, kdy čelí kritice a neúspěchu. Vy to dělat nemusíte. Přijměte negativní zkušenosti, omezení a dokonce i utrpení jako způsob, jak se učit, a využijte negativní názory druhých lidí k tomu, aby vás motivovali a posílili váš smysl pro život. Absorbujte účelnou energii. Jsme velmi citliví na nálady a energie ostatních lidí.
Vždy se snažte stýkat s lidmi, kteří mají vysoký smysl pro cíl, protože ve vás budou inspirovat to nejlepší. Vytvořte si žebříček sestupných cílů. Dlouhodobé cíle vám dodají jasnost a odhodlání. Jsou ambiciózní a motivují vás. Problémem je, že přinášejí také úzkost. Abyste se s tím vypořádali, musíte si vytvořit žebříček menších, jednodušších cílů, které vedou k vašemu většímu cíli. Přemýšlejte o cílech, kterých můžete dosáhnout v relativně krátké době, abyste cítili uspokojení a čas od času si připomněli svůj smysl. Zákon číslo 14. Zákon schody. V 50. letech 20. století provedl psycholog Solomon Ash skupinový experiment. Účastníkům ukázal jednu úsečku a pak další tři. A požádal je, aby vybrali, která z těchto tří úseček odpovídá délce té první. Když se Solomon ptal účastníků individuálně, často vybrali tu správnou čáru. Když se jich však zeptal v přítomnosti dalších lidí, kterým řekl, aby záměrně vybrali špatnou čáru, přibližně 75% účastníků vybralo čáru, kterou vybral zbytek skupiny. Příkladů schody je v našem životě nespočet. Způsob oblékání, jídlo, které jíme a značky, které kupujeme, jsou silně ovlivněny našimi sociálními skupinami. Neschodujeme se s ostatními proto, že bychom byli naivní nebo snadno manipulovatelní, ale protože potřebujeme mít pocit, že někam patříme. Ať už do malé skupiny, jako je skupina našich přátel, nebo do větší, jako je země, ve které žijeme. Problém je pouze v tom, že abychom mohli zapadnout, jsme ochotni ignorovat svou racionální stránku, takže jsme náchylnější ke zbytečnému riskování. Protože se nemůžeme vyhnout schodě, musíme zjistit, co v nás může vyvolat tuto iracionální reakci, abychom mohli stále patřit mezi ostatní a spolupracovat a zároveň si zachovali nezávislost a racionalitu. Green navrhuje, abychom vytvořili takzvanou skupinu pro realitu. Jde o to, abychom tuto společenskou sílu využili k pozitivnímu účelu a společně vytvořili něco velkého. Zde je návod, jak na to. Tip číslo 1. Zaměřte se na nápady, nikoli na lidi, kteří je mají, a poučte skupinu, aby dělala to též. Tip číslo 2. Stanovte si cíl, pozitivní poslání, které členy skupiny spojuje, a jasně ho formulujte, aby všichni věděli, kam chcete směřovat. Tip číslo 3. Využijte svou duševní energii k tomu, abyste dělali podstatné věci a nebojte se delegovat úkoly na lidi, kterým důvěřujete. Tip číslo 4. Podporujte komunikaci a nenechte informace a nápady volně proudit. Čím více informací budete mít, tím lepší rozhodnutí učiníte. Tip číslo 5. Lidé jsou citliví na vaše emoce, zejména pokud jste vy ten lídr. Ujistěte se, že do skupiny přinášíte ty správné emoce. Sebedůvěru, klid a odhodlání. Zákon číslo 15. Zákon nestálosti. Lidé mají ambivalentní vztah k vedení. Chceme být vedeni, ale také chceme rozhodovat. Chceme být chráněni, ale zároveň chceme být svobodní. Pokud jste vedoucím pracovníkem, lidé budou vždy připraveni se k vám otočit zády, jakmile něco pokazíte. Proto vám ukáže 6 strategií, jak lépe vést a upevnit vlastní autoritu. Autentičnost. Autorita, kterou si chcete vybudovat, musí přirozeně vyplynout z vašeho charakteru. Existuje mnoho typů vůdců a vy byste měli být sami sebou. Postoj. Buďte dobrým posluchačem. Soustřeďte se na pomoc a službu druhým, nikoli na sebe. A pamatujte, že být vedoucím je obrovská zodpovědnost, nikoli výsada. Vize. V těžkých chvílích buďte osobou, která dokáže dohlédnout za hranice strachu a stresu a vrátit všem pozornost. Tón. Pracujte stejně tvrdě nebo tvrději než váš tým. Jděte příkladem a členové týmu se budou chtít automaticky dostat na vaši úroveň. Tabu. Dávejte více, než berete. Pokud si berete příliš mnoho, můžete vyvolat pocit nejistoty, který povede k tomu, že lidé budou zpochybňovat vaši autoritu. Přizpůsobivost. S tím, jak vzbuzujete důvěru a respekt, roste vaše autorita, ale časem vás lidé mohou považovat za staromódního a zastaralého. Vždy musíte najít způsob, jak svůj styl vedení přizpůsobit nové době. Zákon číslo 16. Zákon agrese. Agrese byla vždy nástrojem, který jsme používali k obraně před nebezpečím a k boji o věci, které jsme potřebovali, jako je jídlo a přístřeší. V dnešní době už téměř nikdy nepotřebujeme lovit, bojovat se zvířaty nebo se přetahovat o jeskyni. Ale agresivní pudy hrají v našem životě stále velkou roli. Pod našimi maskami se všichni potýkáme s agresivitou. Cítíme se nejistí nebo zranitelní, jako bychom byli v nebezpečí, a tak jsme agresivní. Tehdy nakonec říkáme a děláme věci, kterých později litujeme. Zde je několik tipů, jak se vypořádat s agresivitou. Tip číslo 1.
rozpoznejte své vzorce chování. Musíte vědět, kam směřujete svou agresi, abyste ji mohli vědomě změnit. Tip číslo 2. Nezadržujte to v sobě. Agresivita je jako tlak. Pokud ji nějak nepustíte ven, vybuchne a ublíží vám. Tip číslo 3. Přiznejte si své ambice a využijte je k růstu a zlepšování. Tip číslo 4. Ignorujte své pochybnosti a buďte vytrvalí. Tip číslo 5. Obraťte svou agresi proti problémům, které potřebujete vyřešit, ale nevylévejte ji na zúčastněných osobách. Nezáleží na tom, zda si to podle vás zaslouží nebo ne. Zákon číslo 17. Zákon generační krátkozrakosti. Jedna z věcí, která mě na vyprávění mých rodičů a prarodičů nejvíce udivuje, je, že tehdy byly sociální role jasně vymezené a velmi pevné. Existovala velmi jasná pravidla, co se od lidí očekávalo, a nikdo nic z toho nespochybňoval. Tyto aspekty se velmi liší od dnešního uspořádání rodin a společnosti a způsobu, jakým se vyrovnáváme s odlišnostmi, že? V každé generaci se mísí přesvědčení a myšlenky rodičů a potřeba oddělit se od předchozí generace. Tato směs vytváří ducha generace, formovaného určitým vkusem, přesvědčením, bitvami a způsobem myšlení. Tyto vlivy si člověk internalizuje stejně jako kdokoliv jiný. Všichni jsme produkty své doby. Měli byste pochopit, jakou moc na vás má váš generační duch, abyste byli nezávislejší na omezeních, která s ním souvisejí. Pokud identifikujete, co vaše generace hledá a dáte jí hlas, je velká šance, že vaše práce najde odezvu. Zde je 5 strategií, jak toho dosáhnout. Zpochybněte svou minulost. Možná chcete vytvořit něco nového, ale cítíte se zatíženi hodnotami, ve kterých jste byli vychováni. Je normální, že váháte, ale nebojte se vyjádřit tabu své generace. Přizpůsobte minulost duchu současnosti. Frustrace vaší generace už jistě pocítila jiná generace. Kdo byli tehdejší vůdci? Co dělali? Přizpůsobte některé jejich styly a symboly vaší realitě. Prožijte znovu ducha dětství. Zachycením ducha svého dětství oslovíte všechny, kteří tyto chvíle zažili, a vaši generační vrstevníci vás budou chtít následovat. Rozvraťte svého ducha. Možná jste v rozporu s částí ducha své generace. Buďte kreativní a najděte jemný způsob, jak ho vychýlit, místo toho, abyste s ním bojovali. Neustále se přizpůsobujte. S přibývajícím věkem máme tendenci setrvávat na svých hodnotách, představách a stylech. Zvyšujte svou flexibilitu tím, že se budete obklopovat lidmi různých generací. Když budete věnovat pozornost jejich hodnotám, myšlenkám a perspektivám, rozšíříte tím své vlastní. Zákon číslo 18. Zákon popírání smrti. Už se vám někdy stalo, že jste měli na vypracování školní práce několik měsíců a nakonec jste ji zpracovávali poslední týden nebo dokonce poslední den před uzávěrkou? Odkládali jste ji a motivaci k efektivní práci jste pocítili, až když se blížil termín odevzdání. To je velmi podobné tomu, jak vnímáme smrt. Jednoho dne zemřeme a to bude náš konečný termín. Představa smrti v nás vyvolává úzkost a taky popíráme, jak to jen jde. Potlačováním myšlenky na smrt však předstíráme, že nemáme žádný termín a věci odkládáme. Místo abychom si života vážili, promarňujeme dny, jako bychom měli všechen čas světa. Pokud je vám právě teď 30 let, znamená to, že máte před sebou ještě 30 opravdu produktivních let. Po 60 už většině lidí nezbývá moc sil a vášně, aby dělali věci, které chtějí. Proto si myslím, že je spravedlivé říci, že zbývá 30 skutečně produktivních let. Z těchto 30 let strávíte 8 let spánkem. 2 roky strávíte cestováním, jako je chození do práce, do kostela, cestování za přáteli a tak dále. Průměrně 3 roky strávíte péčí o sebe, sprchováním, úklidem a tak dále. Řekněme, že další 2 roky strávíte zábavou a dováděním. Pokud od celkové doby 30 let odečtete všechny tyto roky, zjistíte, že vám zbývá pouze 15 let, abyste byli skutečně produktivní a dělali věci, které chcete. 15 let není dlouhá doba. Připadá mi, jako by to bylo včera, co jsme vstoupili do roku 2021. Ale teď je rok 2021 už pryč a my jsme v roce 2022. Stejně tak rychle uplyne i rok 2022. Život je opravdu krátký a uvědomit si, že jednoho dne zemřete, vám pomůže upřednostnit dělání věcí, které v životě skutečně chcete dělat. Budeme žít plnohodnotnější život, pokud se spojíme s realitou smrti. Považujte zbývající roky za konečný termín a využijte ho jako motivaci k práci na tom, co je pro vás nejdůležitější, a na všech úžasných zážitcích, které můžete prožít, než přijde smrt. Pokud se vám myšlenky Roberta Greena líbí, podívejte se na video, které vidíte na obrazovce.
Jedná se o shrnutí další knihy s názvem 48 zákonů moci. Děkuji za zhlédnutí.